Takže Ren, já jsem Šimí a vítám vás v dnešního videa a dneska je tohle takový challenge tady s klukama s bublou, toho znáte, Smrada Ďocha. Jo a tady z Handlej CZ. Obou dvou kanál budete mít dole v popisku videa a my si dáme takovou fotbalovou challenge a první se rozstřílíme na bránu, někam si dáme míč. Někam, kam do prdele? Ne, a budeme střílet na bránu a kdo to nesplní, tak asi bude mít prdeláče, ale nevím. Kámošům si mi teda nechci dávat prdeláč, ale my můžeme jít rovnou na to. Co je na to horší? Aha, tak nic. Handlej už trošku trefil někam vedle, ale co? Jo, můžeš. Jo, můžeš. Nedá! Vidíte bublu? No. Jo, můžeš, kámo. Manchester. Kámo, to bylo lepší než moja. Jo, můžeš, kámo, to dáš. Nedáš. Kámo, co jsem říkal, horší střela než předtím. Tak jo, na rozehřívačku vyhrál tam ten zmrt. Doufám, že teďka prohraje. A teďka si dáme takovou challenge, teďka jsme se trošku rozehráli. A dáme si každý na střídačku 5 střel. Od třeba tady tohoto znamínka. A budeme střílet a musíme. Musíme střelit do tady toho břevna a kdo dá nejvíc břeven, tak vyhrál a ten, kdo bude poslední, tak ho čeká možná na nějaký pohni! Please! Můžeš. Hajzl střelil z moc velké blízky. Co ty kůžat letí někam do prdele, vole. Můžeš! OK, můžeš! Ale břevno. Bubla jde střílet. Bubble, nebo buble. Klapka jedna, můžeš. Teď jdeš mi natáčet, doufám, že mě nebude ti trefit jak bubla. OK, jde Handlej CZ. Ne, ty pičo, jsi mě málem trefil, dělej. Jenom gol, kam. Hej, my to střílíme pořád někam do prdele, to neletá pořád dobře ven, vole. Bubble joy, dělej, střílej. Bubble. Hoši. Hej, teprve teď, vole. A jdeš mi TV, nebo šmejt TV. Můžeš. Počkej, ksicht. Počkej! Jo, střílej! Já jsem asi nejblíž po třetím kole, ale ještě ve třetím kole bude střílet bubla. Kurva! Já jsem borec! Jo, jedeš, vole! A klasicky postaru vedle. Hoši bítka. Já můžeš. Což asi teďka ne.
budu to já, ale. Ticho, budu to já. No tak dělej, vole, střílej. Jo, ne, ne, vole. To bylo. Nebylo, vole. To tak to letělo. Čo, vole, těsně předtím, co dělá ten posrán. Když tak lidi, jestli to bylo, tak mi napište dolů do komentářů a to ještě zkontroluju po zpomalené frekvenci, já když tak mu to uznám, možná ne. Ale každopádně, jdeme na další. Můžeš. Můžeš. OK, tak jedeš, vole. Dělej. Hrej, vole. Nemá. Vzdálené. To bylo přiblížené. Jo. Dámy a páni, to nedá. Musím to dát první. To nedá. Já. Tak jo, jedeš. Počkej, ještě nemůžeš. No, babi. Když se točím. Jo, můžeš. No, tak zase ten zbrd se dal jako první břevno. Jo, však jo. Ty. Můžeš. Můžeš. Vedle. Ty go, kámo, můžeš. Kolik mám tyček? Asi. Ne, jednu. Všechno, už mám mokro v papučkách. Nemám mokro v gatích. Každopádně, nevím, kdo vyhrál a jenom to docela prdele. No tak buble. Ale co, jo, nic nedostane a ten, co prohrál, tak ti prohrál, v našem případě. Každopádně, pokud se vám video a challenge líbila, tak nezapomeňte dát like, stejně jako u ostatních videí, pokud ho tam nemáte. Určitě odbírejte, pokud jste tady noví. A i kluku těch dvou smradů odbírejte další. A pošlíte mi nové boty, protože já mám mokré a nové ponožky. Jo, děkuju. A určitě sdílejte. Na nové boty od panoušky. Jo, budu dělat unboxing, jak mi panoušky posílají nové boty. Budete ve videu, jo? Čus. Pořádnej kokot.